pánové, pan Brenske tvrdí, že jsme nyní pod ochranou příslušných bezpečnostních orgánů, které mu podléhají. Zaručil se, že výměna v jejich dosavadní praxi zřejmě velmi vzácná, proběhne s úctou. A vzhledem k vám zdůraznil, že jakékoliv hrubé násilí je mu cizí. Doufám ostatně, že se dostaví sám, jak slíbil. Uznává dokonce, že bychom měli dojet na místo, tedy v době ohraničené soumrakem, slušně oblečení, Od Hitlera? Ten dokáže vzít každému poslední kalhoty. Pánové, prosím, pochopte, vyřizuji jen to, co jsem slyšel. Styk! Jak vidím, neztratili jste humor, pánové, to se mi zamlouvá. Naše společná situace vyžaduje, abyste především neklesali na mysli. Proč stojíme? Prosím, posaďte se. Do soumraku je ještě daleko a já nechci, abyste se zbytečně unavili. Prosím, posaďte se. Ne. Já postojím. No tak tedy k věci. Jak jistě sami dobře víte, pánové, byla Říšská braná moc nucena po zradě v červenci 1943 obsadit Itálii. Tím se zase celá tato země dostala pod naši pravomoc. A s ní, bohužel, pánové, i vy. Chtěl bych k tomu něco říci o právu, z něhož, jak vidíte, nejste vyňati. Před zákonem je si zde každý roven. Ovšem pro elitu, jako jste vy, svítá i v takové situaci východisko. Máte pro nás cenu, pánové. Zvláštní, určitou. Tam na druhé straně jsou důstojníci, na kterých máme zájem. Nejsou to však lidé příliš majetní a s jejich výměnou jsou spojeny značné výdaje. Naše strana vám slavnostně navrhuje, že je vás ochotna vyměnit za příslušný počet našich důstojníků, uhradíte-li veškeré výlohy. Je to výměna z nutnosti, nicméně však výměna, pánové. To zní přinejmenším podivně. Vám na nich záleží, ale my máme platit všechno. Jsem pověřen pouze provedením výměny. Celkové výdaje si zatím sám nedovedu představit. Jsou samozřejmě zahrnuty veškeré položky za vaše zaopatření i zajištění vaší bezpečnosti. Plus 500 tisíc zlatých švýcarských franků na každou hlavu, což je suma, kterou jsme neurčili my, pánové, ale sama americká strana. V tom případě máme zaplatit za obě strany. To je 1 000 000 franků každý. Válka je vedena nejenom totálně, ale i nákladně. Tedy za obě strany, jak jsem správně řekl. Jste příliš inteligentní, než abych vám to zdlouhavě vysvětloval. Je tu nutné, jako v každé politice, pro jistou chvíli oddělit zřetel morální od zřetele ryze praktického. Ano. I takhle se to dá obejít. Podívejte se, chci být upřímný. Bude to stát poměrně hodně peněz. Ale vy je máte. A my víme, že je máte. Očekáváme, že budete rozumní. Spějeli věc k výměně, proč jsme vězněni jako zločinci? Proč nám byly odebrány naše americké pasy? Budou vám samozřejmě vráceny. Kdy? V pořádku. A ve vhodný čas. Ještě něco? Prosím. Proč ještě vedete válku, když na to nemáte? Mistře, na vašich filmech jsem se vždycky bavil. Jste přece znamenitý komik. Ale tady vaše repliky nejsou případné. Nakonec tu tedy pochopím aspoň váš vztah k humoru. Hovořil jste o vysokých sumách.
Co když takové peníze vůbec nemáme? Hospodářské oddělení odpovídá na tuto otázku jasně. To jste si ověřili? Neověřené peníze nejsou žádné peníze. Pan Rapaport. Ludvík. Váš podíl na chicagských jatkách není zrovna nejmenší, jak tady čtu. Kdyby snad Německo tuto válku prohrálo, kdo ví, zda by se s námi spojenci ze západu i z východu obírali jako my s vámi. Náš postup však vyžaduje jednotu. Pan Cohen, jehož jsem požádal, aby byl vaším mluvčím, se mi svěřil s jistými obavami z vaší strany. Přesto ho však prosím, aby alespoň tentokrát dal hlasovat o našem návrhu. Vyslechli jste, pánové, pana Brenského, učinili si jistý obraz a prosím vás, abyste k němu zaujali stanovisko. Pan Válecký. Pan Klarfeld. Pan Taumstock. Pan Lehmstein. Co je to za nesmysl, pánové, dělat tady z toho parlament? Jsem rád, že jste si svobodně zvolili svou alternativu. Nyní provedeme převod finančních prostředků. Uděláme to šekem přes vaše švýcarské banky. Základní platbu provedeme individuálně. Pro ostatní vydání spojené s vaším zaopatřením i vaší přepravou vás žádám, abyste si pověřili zástupce. Děkuji za pozornost, pánové. Co pak je to za termín, Soumrak? Co pak nemáme hodinky? Mým hlavním úkolem je dopravit vás do bezpečí. A rád bych to do Soumraku stihl. Ne! Ne, ne! Co je? Já nechci! Co je to, prosím? Nějaká nepřístojnost. Promiňte. Já nechci umřít! Mohl byste, prosím, mezi nás zahrnout tu ženu, která teď křičela? Našich generálů je ovšem přesný počet. Říkal jste, že jste nám k službám. Rozhodně by v takovém případě padly veškeré výlohy na vás. Zaplatím. Pozor! Prosím, pánové. Alespoň uvidíme, na čem jsme. Můžete si vybrat. Prosím. Dior, Paris. Prádlo můžete vyzkoušet vedle. Neboj se, malička.
jsem Dajem, rabín z lodže, pán v sušárně vlasů. A ty má krásná popel, zbytek ohně. Moje a tvoje chřípí je plné popela, stejně jako mé oči. Cítíš popel? Nerozumím vám. Jsem pán v sušárně vlasů. Všichni se tam sejdou. Přežil jsem, abych jim zpíval. Ale oni mají americké papíry. Papíry taky schoří. Ty má krásná. Ty má hloupá. Ty má něžná. Důvěřivá. Mohla bych vás o něco požádat? Poručit. Odevzdal byste druhý kufřík mé matce? Protivný vítr v těchto polských rovinách. Bez konce a bez začátku. Jako by to táhlo od někud zhora. Přece každý ví, že hory jsou daleko. Vítr? Ano, vítr. Opravdu jste si pospíšili. Ano, pane. Předlétněte se vedle. Jak říkám, protivný vítr. Ne, ne, ne. Kalhoty zkoušet nebudu. Já vám věřím. Tak ukažte. Padne. No. V Americe byste šil pro nejlepší salony. Znal jsem ještě jako student jednu znamenitou varšavskou firmu. Majitel včas odešel. Tuším do Paříže a pak do Londýna. Jeden takový krejčí skončil v Gdaňsku. Měl špatný nos. Okamžik, pane. Ano. Ten starý oblek vám tady nechám, ne? Nevím, pane. Děkuji. Dobrá práce. Je to něco. Já jsem vždycky rád, když vidím něco. Doufám, že mě rozumíte. Dělali jsme, co jsme mohli, pane, ale naše síly jsou slabé.
Nikdy na vás nezapomenu. Znám jenom popel. Co říkáte? Je v mých očích. Všude popel. Popel. Je dobře si pamatovat, co kdo umí. Běžte. Jeden francouzský spisovatel napsal, že šaty znásobují ženu. Válka je válka, ale lidé jsou pořád jenom lidé. A to nás zbližuje. Třeba, že každý z nás stojí na jiné straně. Utěšují se tím, že alespoň někomu zmírníme ledacos, co nám bylo vnuceno. Máte tu směnku za kolektivní zaopatření, abychom mohli odjet? Prosím. Ale není podepsána. Smím se zeptat, proč? Pánové soudí, že by se další platba měla provést až na lodi. Tedy lokopřístav. Což pak naši generálové jsou nějaké zboží, prosím o zachování veškeré úcty a ohledu. Také my si zasluhujeme stejné ohledy. Souhlasím. Patrně chce záruky sama americká strana. Soudě z depeší, které byly doposud mezi oběma stranami vyměněny, se mi ani po bedlivějším prozkoumání slohu nezdá, že by vaše úřady hořely touhou po vaší výměně. Ale my o své vojáky stojíme. Tomu nevěřím, pane, že by americká strana dělala nějaké průtahy. No, patrně je to tím, že jste nebyli dlouho doma. A odepsat člověka je snadnější než cokoliv jiného. Ale to už není vaše vina. Uvědomujete si, jak to zapůsobí na mé společníky? Nepožadujete snad takové zajatce, které americká strana nerada ztrácí? Podívejte se, tato směna narazila už na tolik překážek, že požadované podmínky na první pohled, jakkoliv kruté, jsou vlastně nesmírně velkoryse. Chcete na mě, abych podepsal něco, co je proti mínění ostatních? Nebudeme si hrát na schovávanou. Co je vedle? Víte. Já mám v tuto chvíli v táboře několik volných míst. Berlín čeká na odpověď a vy máte plnou moc. Jistě mě chápete. Nechcete přece, abych teď hledal 6 ochotnějších lidí. Dejte mi, prosím, chvilku na rozmyšlenou. Prosím. Nechtěla byste poslat rozloučení otci a matce? Směla bych je vidět? Ovšem, že ano. Ale jak to provést? Co kdybyste ku příkladu napsala na dno nějakého kufru nebo pod spodní víko schránky na prádlo, že je líbáte a tak dále a tak dále? V táboře se nemůže nic ztratit. V jistém smyslu znamená tábor vrchol. Je to všeobsáhlý tábor. Od křtu a naopak. Jak jste se rozhodl? Je to příliš mnoho peněz a příliš málo záruk. Nehledě k tomu, že vy žádáte výměnou za nás důležité vojenské osobnosti. Ale já vám věřím.
Napadlo mě, že by to bylo ve vašem případě spravedlivé. Vaše zavazadla se nám ztratila, měl jste i jiné nepříjemnosti. Považuji to za svou povinnost. Prosím. Děkuji. Jste vybaveni přímo královsky. Mluvil jste o tom, že máme spěchat. Doufám, že šťastně odjedeme a dorazíme bez úhony až do přístavu. Víte už, jaký je to přístav? Soumrak. Vyřeší všechno. Kdy dostaneme naspátek naše pasy? Jakmile nastoupíte podle seznamu do vagónu. Stačí? Děkuju. Další dotaz? Proč se až dosud nedostavil zástupce Mezinárodního červeného kříže? Jak to myslíte? Podle mezinárodního práva. U každé výměny musí být totiž zástupce Mezinárodního červeného kříže. Víte to určitě? Naprosto. Můj bratr je totiž vysokým guvernérem této organizace. Jste zbytečný puntičkář, pane Lievenstein. Ještě někdo? Hugo Várecký. Prosím, pane Várecký. V jaké formě, prosím, dostaneme potvrzení na obnos, který jsme vydali? Potvrzení bude vydáno na oficiálním blanketu Říšské státní banky a bude právoplatné vůči našim úřadům. Výměnou se zasloužíte, i když to zní nezvykle o říši, a až se naše panství rozšíří až do vaší země, bude pro vás žádaným dokladem. Děkuji. Proč jsme hlídáni jako celá nepřátelská armáda? Velice nerad bych totiž oslaboval kteroukoliv z vašich front. Jméno? Freddy Klarfeld. Kde je podstata vašeho zájmu o naše fronty, žide Klarfelde? Máte jich trochu moc. Můj bratranec si také otevřel pár filiálek navíc a zkrachoval. Zavřete zobák! Pánové... Co se to říkalo vedle na rampě o plynu? Posaďte si. Pánové, ach ovšem, pánové a dámo, v tento slavnostní okamžik nastupujeme cestu k výměně, o které lze stěží mluvit bez pohnutí. Protože lze pro ní získat požehnání obou bojujících stran i organizace tak ušlechtilé, jakou je Mezinárodní červený kříž. Je to vskutku krásná organizace. Příklad lidskosti na pravém místě. Vtělení božského principu do všelidských činů soucitu. Soucit. Všichni víme, co to slovo znamená. Jak pro vás, tak pro naše vojáky, kteří možná někde stojí shromáždění právě tak jako vy, a ke kterým možná promlouvá tak jako já k vám nějaký spojenecký důstojník. Pánové, v přístavu, vzdáleném 7 až 10 hodin cesty, čeká velká a krásná loď. Mám čest vám oznámit jméno přístavu, Hamburg, a jméno lodi, Deutschland. Na palubě této luxusní lodi o výtlaku 15 000 brut registrovaných tun se odehrály slavné okamžiky, o kterých se jednou bude číst ve slavikáři dějin. Zní ku příkladu náš vůdce Adolf Hitler. Přihlížel posledním velkým námořním manévrům, leč nechci přes příliš odbočovat.
Bylo nám dokonce umožněno připojit k vaší skupině ženu, kterou si vyvolil jeden z vás, váš prostředník a tlumočník, pan Hermann Cohen, jemuž z tohoto místa za jeho dosavadní dobré služby děkuji. Až budete na místě, čímž snad poněkud předbíhám, ale chci si to odbýt jednou provždy, prosím vás, abyste ztratili dobré slovo za tuto zemi. Válka nám byla vnucena. Leč konec, a to zde prohlašuji, vše napraví. Ba řekl bych, konec vše dokoná. Jednou se zapomene i na opravdu zbořená města, i na opravdu vypálené vesnice. Postaví se nové a lepší. Což právě váš příklad, moji vážení pánové, nedokazuje, že lze rozvíjet úspěšně spolupráci bez mezer a rozporu. A jednou možná dojde k ještě užšímu spojenectví proti společnému nepříteli. Víte zajisté, co mám na mysli. Dožijeme se možná už záhy nejvzácnější harmonie těchto prvků v dějinách. Pracujte proto pro vzájemné zblížení. Šiřte tam, kam pojedete, pravdu. Vyzývám vás k tomu, jako váš přítel, jménem naší nešťastné země. A prosím vás o to jako člověk, který za vás odpovídá, jemuž se dostalo dočasné výsady, řídit váš osud. Nuže tedy, pánové a slečno Horovicová, nyní se beze spěchu odebereme do vagonu a potom do přístavu a na loď. Prosím, následujte mne. Neruším. Prosím. Děkuji. Cesta pokračuje celkem plynule. Máme zelenou, jak se někdy obrazně říká. Mně přemýšlím, kde teď asi jsme. Přemýšlím o tom za vás. Ve východním Slezsku, chcete-li. Pane Brenské, musíme být takhle střežení. Jak to myslíte? Nestačilo by například čestné slovo, že se nepokusíme o útěk. Myslíte, že nás to dvakrát těší? Vagony, kterých je nedostatek, slouží vám. Stráže tady ztrácejí svou bojovou sílu. Byl vám přiznán statut válečných zajatců. Je válka, pane Cohen. Já jsem však přišel za jiným účelem. Slečna Horovicová vás žádá o rozmluvu. Rád. Prosím. Nechte jeho samotě. Co je vám, dítě? Neměla jsem odjíždět sama. Ne. Nemáte si co vyčítat. Vidím je pořád před sebou. Co pak jsem lepší, že se mám zachránit? Má drahá, já... Odpusťte, já jsem nikdy neměl děti a tak... Marně hledám slova útěchy. Co jsem měla dělat? V tom, co jste udělala, není nic zlého. Jste hodný, pane Cohene. Kdybyste je dokázal zachránit, udělám pro vás všechno. Ano, ano. No, jistě, ale to nezáleží tak na mě. Jsme oba dva závislí na dobré vůli pana Brenského. Prosím. Pane Brenské, dalo by se zařídit, aby podobně jako slečna Horovicová byla uvolněna celá její rodina? To nezáleží jenom na mě. Nelitoval bych prostředků. Já nevím, jak by na to reagovala nadřízená místa. Je to uzavřená akce. Prosím vás.
Pane důstojníku. Je tam jisté nebezpečí i pro mě, ale když prosídám, mohu poslat depeši s velice opatrným dotazem. Za chvíli se vrátím. Jste nejhodnější člověk, jakého jsem kdy potkal. Já se vám musím přiznat ještě k něčemu. Snad to byl pud sebezáchovy, když jsem řekla, že jsem tanečnice. Ale nevypadalo to jako lež. Učila jsem se tančit. Je to už dávno. Chtěla jsem být Josefinou Bakerovou. Chtěla jsem odjet do Francie, tenkrát s tím mladíkem. Ne, nic mi neříkejte, nic o vás nevím. Bylo mi 12. Přišel a viděl mě tančit. Měli jsme tehdy vystoupení na nějaké jejich schůzi. Ale otec ho vyhodil. Dítě, nemluvme o tom. Musíte to vědět. Přišel do Nízké ulice, kde jsme tehdy bydleli, a radil otci, aby vyměnil šlapací zařízení svého dřevosoustruhu za elektrický motor. Váš otec byl soustružník. Jediný na Starém Městě. Dělal i šachové figurky. Na to jsem se dívala nejradši, když jsem byla dítě. Vy jste ještě dítě. Byla bych tak šťastná, kdyby to byla moje rodina. Ano, ano, jistě. Udělám pro vás všechno. Co bude pak, s tím si nedělejte starosti. Hlavně, až budeme zase na svobodě, ano? Dostal jsem odpověď na bleskovou depeši. Půjde to. Tak vidíte. Bude to znamenat jediný šek na váš švýcarský účet, suma je stejná jako ve vašem případě. Souhlasíte-li tak rychle k věci? Pro kolik osob by to mělo být? Mluvte, dítě. Se mnou 10. Ne, sebe vynechte. Vás mám při konečném zúčtování na starosti já. Ne, tak tedy? Otec, matka, dědeček a 6 sester. Sonja, Ludmila, Irena, Eva, Věra a Lea. Je třeba to urychlit, abychom slečnu Horovicovou uklidnili. Chápu. Dostal jsem pokyn vyšetřit, jestli snad někteří další pánové nemají v táborech příbuzné, o něž by měli zájem. S malé akce by se tak mohla stát akce většího významu. Prosím, abyste se na pány při večeři obrátil. Pánové, chtěl jsem se zeptat, jestli jste uvážili nabídku pana Brenského. Vy ano? Já podepsal, se mnou pan Levenstein. Já nepodepíšu. Nikdy. Mohl byste nám nějak zdůvodnit své stanovisko? Panové, četl někdo z vás Mein Kampf? Já ano. Myslím také, pánové, že zaplatit není východisko. Měli bychom postupovat takticky. Oni něco chtějí, měli bychom taky něco chtít. Jak to myslíte? A myslím tím, že bychom měli nejenom projevit ochotu k placení, ale nabídnout dvojnásobek. Vy jste se zbláznil. Ovšem pod podmínkou, že výplatu provedeme až na svobodě. Z nejbližšího spojeneckého přístavu. To není tak hloupé. No ovšem, připojuji se. Dobrá, projednám to. Mě vynechte, prosím. Naše peníze jsou přece dobré peníze. Až příliš dobré peníze. Až příliš dobré, souhlasím. Věřil jsem, že jednám s pány, kteří viděli a poznali svět. Měl jsem u vás, nebojím se to říci, vznešenější představy, pánové. Rozumíte mi? Ne, tak docela. Miliony lidí z táboru by se rádo vidělo na vašich místech, pane Kohene. A společnou důvěru budeme ještě po čertech potřebovat. Ano, jistě, ale proč pro boha ten tón? Týká se to slečny Horovicové.
Vaše úřady ji odmítly vydat vízum a dokonce ji připsat na váš pas. Je tu nebezpečí, že by se musela i ona z čistě byrokratických důvodů připojit až k druhému transportu. Tomu nerozumím. Také si myslím, že obavy vašich úřadů jsou nesmyslné. Pravděpodobně nás v osobě Kateřiny Horovicové z něčeho neblahého podezírají. A z čeho pěkně prosím? Jsou to výplody štvaní a pomluv. Všude vidí německé špiony. Ale to je přece nesmysl. Souhlasím. Sdělili nám, že by celá věc byla možná, kdyby to byla vaše žena. Předpokládají zřejmě, že víte, koho si vzít. Uvedl jste, že jste vdovec. Ovšem, stojí vám to vůbec za to? Zpátky do tábora? Jste se zbláznil? Jejich úřady nesmějí prý z rasových důvodů takové páry oddávat. No dovolte. No pánové, co pak jsme prašiví? Mohli přece poslat duchovního za námi. Prakticky je pro nás všechno mimo tábor vyloučeno. Pochopte to, pánové. Uvědomujete si vůbec, co to znamená? Zpátky do toho všídeho koncentráku, to je neslychané. Co pak jsme všichni blázni, nebo co? Kdo vám dal právo takhle si s námi zahrávat? Pardon, to odmítám. To odmítám, prosím. Právě proto se vás ptám. Jedeme pořád ještě do přístavu, ale beze mě. Vezměte to na vědomí, pánové, ano? Já nemohu. Já nemohu. Co nemůžete, prosím vás? Pane Taubenštoku, vy snesete pomyšlení, že jsme se zachránili za cenu lidského života? V každém případě se zachraňujeme za cenu lidských životů. Za cenu milionů životů. Všechny nevykoupíte, pane Kohene. Co se děje kolem, to není omluva, pánové. O tom dítěti teď rozhodujeme my, je to člověk a chce žít. A chce, aby také žili jeho rodiče. Všichni chceme žít. V tom je náš jediný zločin. Já jsem proti. A vy taky, že ano, pane Taubenštoku? Ano. No prosím, kdyby měla pás. Pánové, chceme se vykoupit, ale za jakou cenu? Nač ta velká slova, pane Kohene. Pane Klarfelde. Jsem proto děvče. Pro děvče, proti němu. Co pak jsme už opravdu všichni šílení? Řekněte jim to tedy vy, pane Varecký. Jste proti. Já nevím. Řeknu-li ano, tak jsem proti sobě. Řeknu-li ne, tak jsem taky proti sobě. Já se zdržuju, to snad bude to nejlepší. Řekněte jim tedy vy, pane Rapaporte, co máte na mysli. Proč já? To musím? Měl byste. Já jsem pro. A to přece není možné. Ano, proto, děvče. Proč? Protože nemám rád exekutory, jako jsou oni, pane Levenstein, to za prvé. A za druhé, vždyť je to jedno, pánové. Ztratili jste všichni rozum. Co pak nechápete, že je to všechno úplně jedno? Modlitbou? Ovšem, jako kdyby nebyla válka. Svědkem jsem tu já, mě snad nebude nikdo podezírat z úmyslu rasového zhanobení. K věci, můj milý. To máš být ty, má opuštěná. Kde jsou moji rodiče? Slíbil jste, že tu budou. Nemohu to udělat bez nich. Dal jsem je schánět, ale jsou patrně někde na dezinfekci a my spěcháme. A pak vaše svatba, já bych pravdu řekl, přece jen ukázková. Ty má poslední. Požehnání tvého otce a matky, jak požehnání tvých sester, ustojím a předávám ti jejich sladké spočinutí v sídle nebeském. Sladké spočinutí tělesné schránce, odpuštění hříchů, slabostí a všeho, čeho jsme se nedovedli vystříhat. Přeji ti věčný mír pro tuto významnou chvíli v tvém životě, nevěsto. A odvolávám se na velemoudrého vládce světa. Tak už dost.
Nechte toho chození kolem, myslím, že to stačí. Musím to udělat. Udělám všechno. Ty má důvěřivá. Udělám, co budu moci. Ty má kurážná. Zachráním rodiče. Zachráním sestry. Musím už začít, má nešťastná, musím už začít. Jako se snoubí hvězdy s měsícem, stojíš tu ty jako nevěsta a tvůj ženich, kéž bys tu stála a žila ve schodě a nebylo sváru mezi vámi. Myslel jsem, že se bude na svatbě zpívat. Jel jsem stovky kilometrů, abych to slyšel. Stojím zde jako svědek krále všech králů. Uveď v bláženost sen schránce těchto těl. Odvrať neúprosný trestní soud a daruj sem září, která je oslnivá jako hvězdy. Zbavena okovů, odpočívej v pokoji, duše všech raněný. Končit nemáme čas a to přece není jen moje věc. Budu se za tebe modlit. Jsem pán v sušárně vlasů. Máš je krásné. Pevné. Jako popel. Ty má krásná. Důvěřivá. Popel! Modlitba za mrtvé. Je šílený. Nikdy jsem nesnášel rýtus. Je to něco temného, co se zdvihá z hlubin. Přežitek v našem světě. Je to středově. Ohlupuje to lidi. Nemyslete na to. A čemu jste věřil? Realitě, holčičko. I ve Varšavě se dalo sehnat od německých vojáků ledacos. Dokonce olejovky. Dalo se je podplatit, ale jen po ty olejovky. Dál ne. Konec čeká na všechny tábor. Varšava je daleko. Velmi daleko. Ale já s nimi prožila dětství. Mluvili ke mně slovy, která byla obrazem. On mluvil obrazy, za nimiž bylo jedno jediné slovo. Ne, nevyslovujte to. Pro nás neexistuje, je šílený, odpočiňte si. Až přijdete k nám, budete volná jako předtím. Já se o vás postarám. Ale nesmíte se cítit zavázána za to, co bylo tady, rozumíte? Jste hodný. Ale já jsem asi udělala něco, co se nemělo stát. Co se nemělo stát? Nevěřím, že dojedeme k vám domů.
Nedovedu si to vůbec představit. Vím jenom, že by se proti ním mělo něco dělat. Jinak udělají, co chtějí oni s námi. Nechtěl jsem rušit. Jak jste se vyspali? Jistě to pro vás oba byly chvíle svým způsobem slavnostní a já stále jako úředník. Přináším kvitance pro všechny pány, všechno je přesně spočítáno. Odevzdáte jim je sám? Prosím, třeba. Proč jsme tak zpomalili? Jsme na konci cesty. Před námi je staré hanzovní město Hamburg. Přesně ono. 15 000 výtlak. Proč je na ní, pánové, tak mrtvo? Je vytopená. Na nejvýš vodou, pane Varecký. Už zase slyším, jak chtějí peníze za uhlí, za ústřední topení, za zvonce na palubě a snad i za brázdu za lodí. Čertvé peníze. Dám poslední krejcar, jen když to všecko skončí. Skončí. Ano. Ale jak? Věc dospěla k svému konci, pánové. Mám poslední žádost. Možná, že ji tušíte. A protože jste výjimečné osobnosti, obávám se vašich námitek a snad i protipodmínek, které by mohly ohrozit naši věc před zdárným zakončením. Oč jde? Naše strana od vás žádá celá vaše konta, neboť vaše životy jsou cennější než vaše peníze. Opakuji, než všechny vaše peníze. Chtěl bych mít tolik peněz, pane Brenske, jako vy jistoty, že je mám. Já osobně už nejsem schopen. O tom snad nemá cenu debatovat, pane Várecký. Kromě toho očekáváme, že před odjezdem napíšete svým příbuzným venku dopisy, jak s vámi bylo zacházeno. Přimlouval bych se, abyste je formulovali tak, že z nich bude patrna velkorysost našeho počínání. Samozřejmě, že vás nechceme nutit. Nebylo by to ani etické. Očekáváme, že to uděláte sami. Pokud je o telegrafické zaslání finančních částek vašimi příbuznými, jsou přiloženy telegramy a blankety, jak vidíte.
Děkuji. Já totiž nemohu. Rozbily se mi brýle. Půjčte mu, prosím, někdo brýle. Zkuste tyhle. Děkuji. To nemuselo být. Pánové, je to podvod. Nikdo z nás nikdy nevstoupí na tuhle loď. Snad bychom přece měli mít možnost domluvit se s někým směrodatným z Mezinárodního červeného kříže. Za těchto okolností nejsem ochoten platit ani já, pane Brenske. Nebylo v našich silách předpokládat nepředpokládané. Omlouvám se za to. Ale bohužel, dokud nebudu znát vaše stanovisko, loď nevypluje. Je to všecko komedie, pánové. Já nedám už ani haléř. Chtěl bych mít čas na rozmyšlenou. Ne, pánové, já už dál tuhle hru nehraju. Já mám rodinu, já mám přece děti. Ale je tu přece ještě nějaká naděje, pánové. Měli jsme se starat jen sami o sebe. Od kdy, pane Varecký? Pánové, já varuji vás. Chcete na nás spáchat zločin. Mlčte. Co to máte v těch budovách z komíny? Z čeho to šlehají ve dne v noci plameny? Odkud je ten černý mastný kouř? Mlčte! Co ještě chcete? Všechny naše peníze, jen naše, a nechtěli byste také peníze našich příbuzných? A pak peníze a majetek našeho souseda? A nakonec peníze všech lidí celého světa? Nechtěli byste celý svět? Ticho! Já zažil jiné Německo, než je to vaše, pánové. Jednou se Německo očistí z tohohle svinstva. A když ne samo udělají to jiní, budete viset! Dal jsem rozkaz. Všichni soukmenovci nemají v krvi dar královské milosti a schopnost odpouštět urážky říše. Jsou to prostí lidé, musíte omluvit. Opravdu toho lituji. Bohužel, mrtvý už nemůže svědčit proti sobě, že se mýlil. Ale jste tu ještě vy, pánové. Dopisy? Šeky nebo telegramy jsou hotovy? Nyní vás, pánové, zvu na malou hostinu na rozloučenou. Během ní vyčkáme telegrafických odpovědí vašich příbuzných. Doporučuji, abyste se posilnili. Rád bych přikročil ve vaše věci ke konečnému řešení. Pan Levenstein? Zde. Pan Varecký. Prosím.
Byl bych rád, kdybyste na své dopisy přičinili poznámku, že kostrba do strukopisu připadá na vrub jedoucího vlaku. Poslední večeře u nás. Přeji vám dobrou chuť. Pánové, přiznám se vám, že jsem sám překvapen. Nezdá se totiž, že by vaši blízcí nebo vaše vysoké úřady nějak hořeli touhou vás zase spatřit. Jakoby si spíš než vás vážili vašich peněz. A bohužel také některých všech vojenských činitelů. Zdá se, že i Mezinárodní červený kříž je tu bezmocný. Kromě toho slečna Horovicová nebyla dosud připsána na váš pas. Ano, nebudu vám nic tajit. Musíme zaplatit loď a oželet všechno, co bylo až dosud vynaloženo. Jak to myslíte? Odříkám na příkaz našich vyšších míst plavbu, protože ochota druhé strany zůstala na bodu mrazu. Kromě toho Hamburg čeká nálet. Je proto dokonce v našem zájmu, abychom přístav co nejrychleji opustili. To znamená, že jsme byli podvedeni. To znamená jenom změnu. Očekávali jsme prostě od vaší strany tolik ochoty, ne-li u šlechtilosti a pohotovosti, jako tomu bylo u vás. Jaká možnost nám tedy zbývá? Výměna přes Švýcarsko. Vy jste si přece svou svobodu vykoupili. Proč jste zastřelili pana Rapoporta? Vedete všecko tak svědomitě, nebude vám chybět do počtu? Ano, bude nám chybět, nemělo se to stát. Ale je válka a musíme počítat s obětmi jak na naší, tak na vaší straně. Čekáme, že splníte, co jste slíbili a co jsme zaplatili. A jsou tu, prosím, ještě nějaké záruky? Než budeme na místě, které vás jistě všechny uspokojí a proti němu už nebudete mít, už jak doufám, námitek, chci vynaložit vše, abych tuto cestu pro každého z vás učinil snesitelnou. A co se stane s panem Rapoportem? Pan Rapoport bude řádně pohřben. Ale platí o tom totéž, co o vaší svatbě. Předpisy naší říše ho nedovolují pohřbít v této půdě, proto se cestou do Švýcar musíme zastavit v Táboře. Museli bychom tam zajet tak jako tak, kvůli dezinfekci, kterou vyžadují švýcarské úřady. Tak to provedeme obojí najednou. S dovolením? Ztrácím důvěru, pane. Chci říci, že všichni pánové ztrácejí důvěru v tuto akci. Pak bude mým úkolem přesvědčit vás, jako už tolikrát, o opaku. To je zatím všechno. Jinak je všechno zaplaceno a vyrovnáno. Než mine noc, budeme možná už na místě určení. Pánové, jsme, jak vidíte, ve svlékárně. Přiznávám, není to žádná zvláštní architektura, ale musíme respektovat polní podmínky. Odpadá očkování, protože jste nebyli zajati v poli. Ovšem nevylučuji, že vás později budou očkovat sami Švýcaři. Prokázali jste, jak tu stojíte, zatím vzornou kázeň. Měl jsem co dělat s množstvím vašich lidí, ale přál bych jim váš rozhled a vaši trpělivost. Pamatujte, co vám teď řeknu. Slečte se, zapamatujte si číslo své skřínky, a až se vrátíte chodbou z druhé strany, stoupněte si už bez říkání každý ke svým věcem. Bohužel, ženy tu nemají zvláštní oddělení, nejsme také v kostele, ale v koupelně. Aby nedošlo k nesrovnalostem, které by nás později zdržovaly, odložte všechny cennosti do skříně, po koupeli si je vyzvednete. S personálem, prosím, o ničem nehovořte. Abych nezapomněl, právě jsem se dozvěděl, že s námi už odtud pojede švýcarský lékař, který je také guvernér Mezinárodního červeného kříže. Jeho letadlo právě přistává na zdejším letišti. Je
opravdu nutné postoupit tuto dezinfekci? Říkal jste, že budeme ráno ve Švýcarsku. Je přeci ještě ráno. Není víc než 7 hodin a čím dřív začneme, tím dřív také skončíme. A trochu hygieny nikdy neškodí, že? Já sám jsem se po návratu odebral do ubytovny a pořádně jsem se vykoupal. Někdy je, pánové, taková koupel to jediné, co člověku zbývá. Necháme mezi tím přežehlit vaše oděvy, ano. Nehodí se, abyste přijeli celý pomačkaní. Jdu zařídit vaše poslední věci. To je přece hrozně laciné mýdlo, pánové. No to snad ani není mýdlo. Nedobytných pokladen, však se s tím papírovým krámem zase sejdete. Tady se nikdo nestydí a před námi už teprve ne. Kdybyste věděli, jakou přehlídku my už tady zažili, snad se před námi vážně nestydíš. Jaká pak hamba za to, jak jsem se narodil? Uleď, zelenáči, dávej pozor, jak se krotí neposlušné klisny. Tak co? Na tebe to neplatí? Tady dolů s těmi hadry! Všechno, co máš na sobě, je stejně tady odtud. A co máš pod tím, s tím se taky sejdeš naposledy tady. Tak co je? Svejknout! Mídlo máš, máš. Číslo věšáku znáš, znáš. Tak nezdržuj. Čeho se bojíš, ty Carmen ze Židů? V koupališti se opaluje každá ženská nahá. Thank you.
Slyšíme jméno Boží stokrát odvážná, stokrát dobrá, tisíckrát spravedlivá, tisíckrát krát.